Buongiorno. Dobrý den. Chtěli bychom vás tady všichni přivítat na našem projektu o Itálii, který jsme si pro vás připravili a doufáme, že se vám bude líbit, že se z něho něco zapamatujete a taky, že se dozvíte něco nového o Itálii. No a teď už to nebudeme zdržovat a začneme. O základních informacích nám řekne Pavel. Poloha. Evropa a Apenský poloostrov. Rozloha je 301 000 km čtverečních. Počet obyvatel je 59,5 milionů obyvatel. Jazyk je italština a hlavní město je Řím. Měna je euro, nejvyšší bod je Paramount Blanc. Prezident je Sergio Mattarella a náboženství je katolické. Tady je vlajka Itálie a znak Itálie. Řeky Pád, Paríže, Gardské jezero. Tady je hladan Blanc a Potoří do Omyky. V Itálii je taky spousta krásných a zajímavých míst. O několika z nich nám něco poví Vojta, Janek a Libor. Takže pracujeme i zase města. Tady máme vlastně 10 italských měst, pro těch obyvatel, a největší číslo bylo je na hodně zřejmě z Řím. Řím je hlavní a zároveň největší město Itálie, které se nachází v oblasti Lazio a provincii Roma. A se svými 2,5 milionovými obyvateli je to čtvrté nejlepší město v Evropské unii. Vlastně jsou tam 4 státní, 16 soukromých a 7 profesních univerzit, Italská akademie věd, hlavní italská média a řadu mezinárodních organizací. Řím je jedno z nejstarších evropských měst, které bylo založeno 13. dubna 1750 let při naším propuštěm. Tady je 18. svatého Petra ve Vatikánu, máte vlastně mít větší dál na ten Řím a Polesku. Takže mám pro vás Milán, Milán je druhé největší město v Itálii podle počtu obyvatel. V současnosti tam žije 1,3 milionu lidí. Milano se přezdívá město obchodu a módy a sídlí tam firmy velkých značek, například Pirelli, která vyrábí kvalitní pneumatiky, nebo Alfa Romeo. Jsou tam mezinárodní letiště a za městem se nachází zároveň okruh Monza. Je tam 12 vysokých škol, z toho nejznámější jsou milánské. Tady vidíte milánskou katedrálu a tady je Milán. Takže já jsem si pro vás připravila Neapol je hlavní město stejnojmenné provincie a regionu Kampánie. Neapol je třetí největší město Itálie co do počtu obyvatel a je také na 7. místě nejlidnatějších městopolních oblastí Evropy se 4 milionů 400 000 obyvateli na pouhých 2228,71 km². Podle některých Italů je Neapol nejvýraznější město Itálie a leží v Japonském zálivu. A tady máte tohle za Neapol. Představte si, že byste odjeli do Itálie. Kam byste se podívali? Na jaké zajímavé místo byste zašli? Něco o zajímavých a krásných místech nám řekne Michal a Pepa. On vám tím trochu ulehčí rozhodování. Nejnavštěvanější místa. Campania. Je to kraj v jižní Itálie. Region má rozlohu 13 600 km2. Hustota srdně je 5,8 milionů obyvatel. Hlavním městem je Neapol. Můžete vidět fotky. Dominantou je sopka Vesuv, která je strana aktivní, jsou tam i rozhodové vesuvné pláže. Benátky, kde si obchodní a námořní velmoc, také středisko sklářství, velký významná kultura, historie a společenství. Od roku 1987 jsou Benátky z jednou z nejnavštěvovanějších destinací UNESCO. V únoru se tam jezdí často za karnevalem, který se koná na náměstí svatého Marka. Má 272 000 obyvatel a ročně Benátky navštíví 15 milionů turistů. Florencie je italské město, které má rozlehlé vinice a Florencie je proslulá svým vínem. Je to největší magnet Toskánska. Florencii hodně navštěvuje hodně turistů a nachází se tam galerie rodu Medičejský a rod Medičejský tam bylo vládlo. Itálie je tady plná krásných památek. A právě o nich nám něco řekne Pavel a Patrik. My jsme si pro vás připravili pár nejznámějších památek v Itálii. Máme jich tady celkově 6. První máme Colosseum,
Kolesovou velkostí do roce 70 zazvěřil císaře Vespasiána, ten nastoupil na trůn po smrti císaře Nera. Kolesovou je postaveno z travertinu. Travertinu bylo použito 300 tun a když se kolesovou postavilo, vešlo se do něj 50 až 70 tisíc diváků. Šikma je špice, měří 50 metrů, původně sloužila jako zvonice a teď je z toho normální památka. Tady vidíte celkové náměstí. Třetí tady máme město Verona, máme to tady kvůli tomu, že ho prosadil Shakespeareův příběh Romeo a Julie a také, že se tady nachází třetí arena Kolosova. Takže já mám pro vás město Ferrara, v tomto městě se nachází tato katedrála a taky tento hrad. O tomto hradu si něco víc povíme. Je dlouhý na šířku takhle 9 km, jeho hradby pochází z 15. a 16. století a zachovalo se to až do dnes. V tomto hradu si vždy znám, že je to první DST a jak se tomu památek UNESCO. Další pro vás PSTU, takže tohle bylo taky významné město. Vzniklo 17. století před naším letopočtem a dnes z něho byly trosky tří chrámů v italském stylu. Další pro vás Trajanův slov, ten byl postavený grécký císař Trajana. Na vrcholku věže je svatý Petr, dole je tento podstavec, vysoký je kolem 40 metrů, váží 40 tun a tento podstavec sloužil jako mauzoleum a do něj se pokládali budovy císaře a jeho ženy. Přemýšleli jste nyní nad tím, jaký mají Italové život? V čem se od nás liší a co dělají stejně? Životní styl Italů nám trochu přiblíží Nikča. Andere Pirasso, pojďme na to. V Itálii hájí čest své rodiny, na oběd chodí od 12 do 4, kde vypočávají krohy menu na výběr, večeřívají debitory večer, obračky mají na každou příležitost a když jim to jdou peníze, tak se to potkaví a zůstane jejichovější rodina. No a teď jsou to čtyři italské studentky, které kvůli nám vážily dlouhou cestu, aby nám řekly něco zajímavého o její škole. Čau. Všeobecná vzdělávací povinnost trvá nejméně 8 let. Žáci musí dosáhnout co nejvyššího stupně vzdělání a počet žáků v naší třídě se pohybuje mezi 14 a 28. V předškolním věku navštěvují děti mateřské školy od 3 do 6 let a mateřské školy přispívají k rozvoji osobnosti dětí a připravují je na vstup do školy. Naše základní škola je 5 leta, učíme se tam čtení, psaní, počítání, děje z mých zemopisných panství, děla svou hudební a výtvarnou výchovu. Myslím, že se doufám, že jsme byli všichni stejní. My chodíme na střední školu, která je od 11 do 14 let. Učíme si italštinu, historii, matematiku, základy přírodních věd, cizí jazyk a základy techniky. Na konci třetího ročníku budeme schválit závěrečnou zkoušku, kterou potom máme jako podklad povinné školní docházky. Příští rok půjdeme na vyšší střední školu, která je od 14 do 19 let a můžeme jít na odbornou, uměleckou, přírodovědnou, pedagogickou nebo klasickou školu. Po vyšší střední škole nastupujeme na vysokou školu, na které studium trvá většinou 4 roky, na inženýrských oborech 5 let a na lékařských 6 let. Získáváme tu dvouletý všeobecný základ a na konci studia získáváme diplom. Když na konci roku na vysvědčení vystoupíme pětku schování, nastoupíme do další třídy. V rámkování od jedničky do pětky je odjímání od 6 do 10 třídy. Do roku 2009 jsme měli 3 učitelé, už mám pověděno. Prázdniny to máme 3 měsíce, od poloviny června do poloviny září, ale potom musíme chodit do školy každý den od pondělí do soboty. Děkujeme italským studentkám, já se pozdravím. A teď nám něco řekne Nikola a Adela o italské kuchyni. Na to nedostanete hlad. My jsme si pro vás připravili jídlo a vybrali jsme si nejznámější nápoje. Tak já jsem si pro vás připravila něco o italské kuchyni. Je považována za jednu z nejlepších a zároveň i nejstarších na světě. Nejhlavnějšími surovinami italské kuchyně je především mozzarella, rajčata, různé druhy síru a olivy. Tyto suroviny se můžou vidět skoro ve všech italských jídlech. Italská kuchyně je rozlehlá po celém světě a můžeme ji najít i u Etrusku, Římanu a ve Francii. Já jsem si pro vás připravila italskou pizzu. Je to pokrm, který Itálii nejvíc proslavil.
Připravuje se z mouky, soli a olivového oleje. A tento podklad se potom pokládají suroviny dle vlastní chuti, především mozzarella a rajčata. Já jsem si vybrala nejznámější zákusky, což je tiramisu a zmrzlina. Tiramisu má celkem pestrou historii, pochází z Toskánska. Ve Florencii v 19. století se stal oblíbenou pochoutkou, dále se dostal do Ameriky. Hlavní ingrediencí je sír mascarpone, dále vaječné broutky, cukr, silné espresso, máslo, kvalitní kakao, zmrzlina má mít smetanovou chuť a vyrobili pédia. Dále tu máme nápoje, jako první jsem si vybrala víno. Je to nejlepší, co se týče kvality a chuti. Existuje mnoho druhů, ale nejlepší je Chianti, Siciliano a Montepulciano a spousta dalších. Červené víno je tiší než to bílé, proto se k tomu podává voda. Já jsem si vybrala kávu, kávu si Italové dají několikrát denně, nejčastěji pak pijí kafe, tedy silnou kávu v malém šálku, dále si můžete objednat espresso lungo, což je velká káva. Tady máme další italská jídla, jsou špagety, panna cotta, jsou puding v nějaké formě, politý ovocným přelivem, na tom je třeba ovoce, bolonské lasagne, mozzarellový salát, tamče mozzarella, rajčata, olivy, nějaký salát a olivový olej. A teď chvilka na chodbu. Pojďte je nám něco řeknou Mikuláš a Anička. A pak vám jsme dva nadajní žáci zahrou jednu překrásnou skladbu. Tak si to užijte. My jsme si pro vás připravili něco o italské hudbě. Italská hudba se vytačuje s pěnou melodickou hudbou a rytmickou živností pro lidové tance. Charakteristický je 6-8 nebo 12-8 tak, tempo je zpravidla rychle. Prvky italské lidové hudby projekty i do hudby udělá církevní a světské. Tento formování italské hudby měla hudební kultura starověkého Říma. Z Itálie pochází housle, klavír a hudební formy jako symfonie, sonáta či opera. V 20. století se značně rozšířil jazz a moderní hudbě pop a disco. Antonio Vivaldi býval nejznámější italský skladatel, složil přes 500 instrumentálních koncertů, z toho asi 230 koncertů pro housle a nejznámější skladba čtveroroční dok, ze které vám teď zahrajeme kousek cizí. Thank you.
2003 a olympioniky v Turíně. De Giorgio Armani narodil se roku 1934 a svou kariéru začal ve svých 30 letech u Mila Kerutyho. Versace. Marta Versace patří mezi nejznámější v modním světě. Byla založena v roce 1928 a to Giovannim Versacem. Taška se specializovala v milánské a pánské oblečení, dala taky doplňující kosmetiku na Vita Gabriele. Nyní má spoustu 80 butiků, ale to nejznámější je Milánu. Gucci. Ve 20. letech minulého století začala značka Gucci vyrábět kožené doplňky pro jízdu na koni. Až v 50. letech se stala nejznámější italskou modní značkou. Nejznámější jsou kabelky a parfémy, dnes patří mezi nejprodávanější. Proslavil se svou lehkostí a elegancí. Dolce & Gabbana. Dolce & Gabbana byla založena v Miláně a to v roce 1985, a to dvojici návrháčů, Domenicem Dolcem a Stefanem Gabbanou. A tyhle návrháči byly inspirováni módou dvou hereček, jako Sophie Loren a Eddie Marker. No a teď se přesuneme k další kapitole a pomináku. O tom nám něco řekli Kaja s Aničkou. Náboženství. Náboženství je v Itálii velice silné. Italové často chodí do kostela a slaví nejrůznější katolické svátky. Vánoční svátky jsou pro Itálii méně cenné a významné než u nás. V Itálii je jeden velmi významný svátek slavený 15. srpna. Konkrétně o svátek Ferragosta a slaví se na nebe vzetí Panny Marie. Tento den se na nebi rozzáří tisíce krásných ohňů. Když nastane tento den, tak jsou všechny apartmány a kempy vyprodány. Hlavně také hotely, které jsou připravené turisty, pozdávající svátky, slavnosti a vůbec celou Itálii. Vatikán papežský stát. Existoval ve střední části Apeninského poloostrova zhruba od 8. století po rok 1870. Levo státe je papežská říše. V dnešní době se označení papežský stát může používat pro stát Vatikán, který je jeho nástupcem. A jak je to v Itálii se sportem? Tak to nevím, ale tam už být kvůli ta. Devět, který nám to může vysvětlit. Že v Itálii už je mnoho vynikajících sportovců. Konaly se zde jak jedním, tak i zimní olympijské hry a řada dalších velkých sportovních akcí. Jednoznačně nejpopulárnějším sportem pro Itálii je fotbal. Jedná se o jejich národní sport. Italská fotbalová společnost patří k nejlepší na světě. Itálie má na svém kontě mnoho významných úspěchů. Čtyřikrát vyhrála mistrovství světa a jednou mistrovství Evropy. A její nejznámější kluby jsou Juventus Turin, AS Řím a AC Milan. Druhý nejoblíbenější sport v Itálii je basketbal. Italští basketbalisté patří k nejlepším v Evropě. Třetím nejoblíbenějším sportem je volejbal, který hraje rekreačně velké množství Italů. Mezi další oblíbené sporty patří například cyklistika, golf, tenis, rugby, atletika, vodní polo. Lyžování v Itálii. Italské Alpy jsou nejvíce rozvinuté, takže se nedá za krásnému počasí dobře lyžovat. Oba se chlubí tím, že je tam až 300 finančních dní v roce. Mezolyžařská střediska patří například Veneto, kde je 6 lyžařských středisek a Trentino, kde je 13 lyžařských středisek. Kolik byste si vzali peněz, kdybyste jeli do Itálie? Od Pavla už víme, že v Itálii se platí v eurech a to je přibližně 28 hodin. Tata mu zde říkal Michal, čekujíce přibližně. Takže my jsme si pro vás připravili barovná více na něco o nich. Nákupy se doporučí ve velkých supermarketech, jako je Biláko, Penny Market. Neznačkové potraviny mohou být mnohdy levnější než u nás. Rozdíly v cenách jsou dané tím, zda nakupujete značkové potraviny na trzích, supermarketech či malých obchůdcích. A ceny zeleniny a jiného sezónního zboží se mohou podívat ještě směrně. Oblíbené turistické instalace je tak mnoho. Stačí vědět, kdy je hodina. Ceny se totiž mohou vyšipovat v denní době a místa. Zvlášť restaurace. Ke každému nákupu je nutné vzít si účtenku. A tady máte nějaké dopadové ceny. No a teď nám Marek a Jarek už je budou italský rozhovor. Na to budete to být překlad, abyste jim rozuměli. Čau. Čau. Qual è il tuo nome? Marek Edu. Jarek. Dove abiti? Dove su Moscovic. Anche mi. E dove vai a scuola? Fare Boscovic su Silovo. Anche mi. E quanti anni hai? Sono 14 anni. E ti piace il calcio? Sì, da, sia a volte vado le partite che giochiamo. E avete qualche hobby? Sigare, Revi. Qual è la sua materia scolastica preferita? Ginnastica, Edu. Natura.
Debo se na casa odčinku. Čau. Prvním známým úterem na území dnešní Itálie byli Ligurové, 8. století před naším letopočtem pak Etruskové. V roce 509 před naším letopočtem se Římané Maďaři nadvládli etruských králů a založili republiku. Římané porazili zbytky na Apeninském poloostrově a v prvním století před naším letopočtem se vlády ujal Julius Caesar. I když se římská říše dostala se uvalové a vlády spojené s rozlohou. Nestavilo ani škody křesťanství a v roce 1495 se Římská říše rozpadla na dvě části, na východní a západní. V roce 962 ovládl Řím německý císař Otto I, který se nechal korunovat na císaře Svaté říše římské. V 10. století byly neustále spory mezi císaři a papeži, to vedlo k oslabení obou dvou stran a začala růst obnov městských států. V 12. století bylo napočítáno přes 200. V dalším období je neustále ekonomický úpadek Itálie a to slabost spojená v úspěšnosti, to je Lance, byla návštěvu Beneta Mussoliniho, který se spojil s Hitlerem a vtáhl Itálii do války, kde byla nechoto poražena. Po válce došlo k nastolení republiky, roku 1949 Itálie vstoupila na to a v roce 1957 byla spoluzakladatelem na Evropské unie. Teď si asi říkáte, že historie je těch národa a že si to stejně zítra nebudete pamatovat. A tak jsme se rozhodli vám to trošku okořenit a nachytali jsme si pro vás menší představení. Tak doufáme, že se vám bude líbit a že se naše konce povede. Za doby krále Audiho Newtona se stalo mnoho zajímavých událostí, o kterých si teď něco povíme. To máme ale přenádherný večer, bratře. Ano, to ještě máme. Ještě pozdě, měli bychom jít spát. Ano, to by bylo moudré. A druhý den našla reál, to by jasného otce mrtvého. Otče, kde jsi? Ach ne, můj nebojí otče, kdo ti něco takového mohl udělat? Nikomu si nic zlé neudělal, tak proč? Ha, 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 a nyní se stanu králem já, a ty jo, Silvio, musíš složit si panství, nebo padneš jako tvůj otec. Nemám tedy na vybranou. A čas plynul a plynul, až si jednoho dne do mladé a krásné královny Rý Silvi zamiloval hudba Lachmas. A jak už to tak bývá, osud a láska udělali svoje. A královna měla za nedlouho dva malé chlapce, které pojmenovala Romulus a Remus. Ty prolhaná hlátko, co jsi to učinila? Jsi zapomněla na svůj slib? Za to, co teď musím udělat, si můžeš a pouze ty sama. Ne, prosím, neubližuj mi, já za to nemohu. Pro nebohé chlapce to nebylo vůbec dobře, ale naštěstí našla vlčí celupa, která chlapce přijela za své, starala se o ně a zachránila je tak přízdou smrtí. O, co tu ti nebozí chlapci dělají? Musím se o ně postarat. A tak se o ně pastevec staral jako o vlastní syny a chlapci rostli jako z vody. O, milí chlapci, necítím se vůbec dobře. Myslím, že nadešel můj čas a musí vám se tam bude štěvat. Váš otec je mocný bůh války Mars a vaše matka Rea Silvia, kterou nechal zamrznout až praský s Aulius kvůli Tyrunu. Vždy se v životě rozhodujte moudře a vše si chlota svého. Vím, že dokážete velké věci. Musíme pomstit naši matku. Dobře, a nebude to snadné. Jistě, že bude. Král si každého odpoledne prochází zahradu. V tu dobu udeříme. A tak se Romulus a Remus dalšího dne vydali pomstit svou matku. To máme ale krásné počasí. Kdo jste? Já jsem Romulus a tohle je můj bratr Remus. Ale vy jste mrtvý. Myslím, že dnes je to naopak.
Výsosti, vaše výsosti, dej jste. Tady, pomozte mi. A čas šel dál a dva dospělí chlapci se rozhodli založit město. Ale nevěděli, který z nich by měl město vládnout. A tak se svou otázkou obrátili k Bohu. Vystoupili na vysokou horu a Romul rozpravil. Bohové, pomozte nám, který z nás byl lepším vládcem? Podívej, dáme jeho suku. Kdo jich uvidí víc, ten se stane králem města. Jak vidím 12? Já pouze 6. Dobře, bratře, ať se tvému městu daří. Začali dne. Myslíš si, že tvá brázda ochrání tvé město před nepřáteli? Je tak malá, že hapy přeskočil. Čím se zhodnit, ale bohové rozhodli. Byla to jen hloupá náhoda. Tak hloupá jako ty. Nikdy jsem nebyl být spůli tak hloupý jako ty. Jen blázen jako ty si může myslet, že toto brázda ochrání toto město. Ne, to ty si nikdy neměl ani špetku rozumím. Když jsem řekl, město bude moje, budu lepší vládce než ty. Nikdy vládce nebudeš. A tak Romulus vybudoval město Řím. Město nemá obyvatele, jak ten problém vyřeším? Už vím, město se stane azyl pro zloděje a vrahy. A jak pravil, tak učinil, ale město mělo pořád ještě jeden velký nedostatek, a to, že nemělo ženu. Už vím, uspořádáme slavnost a pozveme roca vínu. Budeme potřebovat hodně alkoholu. A tak večer uspořádali oslavu a když měli Sabíny trošku pokryto, začali se svým plánem. Thank you.
Děkuji.